Po maturitě na gymnáziu v Brně absolvoval studium herectví na konzervatoři v Brně. Absolutorium v roce 1946. Poté působil v Horáckém divadle v Jihlavě a ve Slezském národním divadle v Opavě. Následovala angažmá v pražských divadlech. Nejprve v divadle S.K. Neumanna, dnešní divadlo pod Palmovkou, od roku 1954 hudební divadlo v Karlíně, kde se trval až do roku 1960. Dalších 30 let od roku 1960 až do roku 1991 působil v městských divadlech pražských. Hudební studium absolvoval pouze soukromně. Studoval zejména zpěv, po příchodu do Prahy u Luise Kadeřábka a Roberta Roznera. V hudebním divadle uplatňoval nejen své dobré taneční a pohybové schopnosti, ale i velmi hezký, znělý a zajímavý barevný hlas v baritonovém rozsahu. Zpočátku hrál zejména v operetách a muzikálech, a to jak v hudebním divadle v Karlíně, tak i na prknech divadla ABC. Zahrál si různé drobnější role i v několika českých filmech. Od poloviny 50. let 20. století začal nahrávat své první gramofonové desky pro firmu Suprafon s různými orchestry a hudebními skupinami. Orchestr Milana Bláhy, orchestr Gustava Broma, TOČR Taneční orchestr Československého rozhlasu, skupiny Jiřího Jirmala, Karla Krautgartnera, Slávy Kunšta či orchestr Karla Vlacha a další. Kromě své herecké profese a šanzonového zpěvu se také dobře uplatňoval jakožto vysoce kultivovaný konferenciér, speaker a recitátor, dnešní obdoba kvalitního moderování. Kromě běžných titulů z muzikálového či populárního repertoáru zpíval velmi často i americké lidové písně. Často se jednalo o songy z oboru americké country hudby. A dále též zpíval i francouzské lidové písně, tedy v působnosti folkové. Kromě toho naspíval řadu zahraničních šanzonů s kvalitními českými texty. Od roku 1969 se podílel na šanzonových večerech v Umělecké besedě a v Pražském divadle hudby. Zpíval šanzonové písně z repertoáru známých světových šanzoniérů. Brel, G. Bresmense, G. Bekoda a dalších. Zpíval i písně Karla Haschlera, kuplety z kabaretu Červená sedma, písně z Osvobozeného divadla a pot. Na přelomu 60. a 70. let moderoval spolu s Pavlínou Filipovskou televizní magazín Rodinná pošta. V období 70. a 80. let 20. století jej však dosti krutě postihla normalizace, kdy mělo zákaz veřejného vystupování v masových médiích typu Československé televize, rozhlasu či filmu. Zdroj: působil však v nadále v neformálním sdružení Šanzon Věc veřejná. Od roku 1970 až do roku 2001 také vyučoval šanzonový zpěv na konzervatoři v Praze. Zdroj: zákaz činnosti v 70. letech jej donutil, aby se společně s manželkou Lubou začal intenzivně věnovat překladatelské činnosti. Věnovali se společně překladatelské činnosti americké literatury prozaické i divadelní, respektive dramatické. Za svoji výbornou překladatelskou činnost získal několik prestižních překladatelských ocenění. Po roce 1989 byl nadšeným členem Masarykova demokratického hnutí. V letech 1995 až 2005 byl členem jeho hlavního výboru a až do své smrti vystupoval úspěšně v jeho podvečerech v Pražském divadle Kolovrat.